víkendu, konkrétně v sobotu 18. prosince, uplynulo 10 let od úmrtí posledního československého a prvního českého prezidenta Václava Havla. Lidé na něj vzpomínali po celé republice a jedno z těchto vzpomínkových setkání se uskutečnilo také v Příbrami na Václavském náměstí. Těší mě, že i u nás v Příbrami takováto akce se uskuteční. Jsem velmi rád, kolik z vás přišlo, aby jsme si připomněli smutné 10. výročí od úmrtí pana Václava Havla. Osobně pana Havla považuji za osobu, která je stvárněná pro demokracii a pro svobodu, a považuji za důležité, abychom si připomínali pana Havla nejenom jako osobu, ale i jako člověka, který nám přinášel myšlenky a názory, které jsou stále živé a jsou stále mezi námi. Zaznělo několik písní od Karla Kryla nebo Jaroslava Hudky a četlo se i z Havlových knih. Setkání tradičně uspořádala Příbramská topka. Pan Václav Havel pro mě znamenal symbol svobody a demokracie, ochránce lidských práv, a já si pana Havla osobně velmi vážím a považuji za velmi důležité, abychom si připomínali nejenom jeho osobu, ale také jeho myšlenky a názory, které jsou i v dnešní době stále aktuální a živé. My tento pětní akt děláme pravidelně každý rok a musím říct, že jsem dneska mile překvapen, kolik lidí přišlo. Asi je to tím, že je to 10. výročí, takže účast byla veliká a já si toho velmi vážím, že i v Příbrami jsou lidé, kteří se přijdou rozloučit a zavzpomínat na pana Havla. Zavzpomínat na Václava Havla přijel také poslanec a starosta Votic Jiří Slavík, který prozradil, proč si pro vzpomínku na prezidenta vybral právě Příbram. Václav Havel je pro mě významnou osobností, protože to je člověk pevných názorů a postojů, za které se nestyděl a říkal i v době, která tomu nebyla nakloněná. Ale také je to pro mě člověk, který respektoval druhé lidi, měl je rád a podle toho se choval. Byl to vlastně člověk pevný, ale zároveň velmi tolerantní. A to si myslím, že je jeho odkaz do dnešní doby. Příbram je pro mě město, které mám zapsané v srdci, protože jako mladý člověk jsem zde studoval geologickou průmyslovku, pak jsem tu následně ještě nějakou dobu pracoval a kolem tohoto místa, kde si Příbrmáci připomínají 10 let od úmrtí Václava Havla, jsem mnohokrát chodil, mnohokrát jsem se tu zastavil, takže když jsem volil to místo, tak ta volba byla celkem jasná. Krásnější je moře, krásný je vzduch, krásnější je moře, co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé Dobrý den, vážení diváci. Každý může činit, co není zákonem zakázáno, a nikdo nesmí být nucen činit, co zákon neukládá. Tolik ve svém druhém článku praví základní listina práv a svobod. Porozuměl jste právě probrané látce, pane ministře zdravotnictví? Vaše vyhláška, jež zavádí povinné očkování pro vybrané skupiny lidí, zákonem rozhodně není. A my, občané České republiky, se proto vašemu diktátu podřizovat nemusíme. A navíc nás k výkonu vámi uložené povinnosti nesmí nikdo nutit. Je to dost jasné. Vyhlášky zbožňují diktátoři. Byli v oblibě za protektorátu, měli rád 3. listopadový režim, ale dnes by nemělo být žádné takzvané zákonné zmocnění dost silné, byť by to byl zákon o ochraně veřejného zdraví, aby skupina ministerských úředníků v čele se svým nepříliš způsobilým šéfem bezostyšně likvidovala naše ústavní práva a svobody.
Ve studiu vítám advokáta Jindřicha Rajchla a ptám se, vážený pane Jindřichu, jak vy oceňujete tuto svévolnou vyhlášku? My jsme už přivykli k různým zvěrstům parlamentním, ale nicméně, aby skupina, i na tyto nedokonalé zákony, skupina jakýchsi ministerských úředníků se postavila a do budoucna, jak si říkala, ano, my vám budeme určovat pravidla, to tady ještě nebylo. Ne, to tady nebylo a je to samozřejmě novum, tak jako mnoho nových věcí, které přinesl právě COVID. A najednou se zapomnělo na GDPR a na další zákony, všechno je povoleno, protože pod záminkou COVIDu je možné všechno. A já myslím, že když už nejvyšší správní soud konstatoval v jednom odůvodnění svého rozsudku, že ani pandemický zákon by neměl uložit ministrovi vlastně pravomoci římského diktátora, aby mohl tady nám řídit naše životy, tak když už i nejvyšší správní soud použije takhle ostrý výraz, tak tím jednoznačně ministrovi něco vzkazuje. A já myslím, že ten pan ministr, ať už nový, nebo ten nadcházející, nebo respektive ten původní, nebo ten nadcházející, by si to měli uvědomit a vzít si to k srdci. Rozeberte tu vyhlášku trošku. Tak je to legislativní paskvil samozřejmě. Zaprvé to, co jste říkal, vyhláškou nelze omezovat základní práva a svobody stanovená listinou, to je jednoznačné. Za druhé, pro povinné očkování ten zákon stanoví podmínku, že musí bránit přenosu té infekce. No a to víme, že ta vyhláška proti covidu nesplňuje zcela jednoznačně, to znamená, je nezákonná. Za třetí, ji vydala vláda, která je v demisi, to znamená odcházející vláda, vůbec nechápu, jak je tohleto možné, nebylo tam připomínku. Pomínkové řízení, nebylo tam nic, důvodová, nic, prostě jenom se to takhle tady zavedlo. No a co je pro mě nejdůležitější je to, že v podstatě ten výběr skupin je naprosto nelogický. Já prostě nevím, proč by se měl očkovat 30-letý hasič. To je prostě, to nemá vůbec žádnou logiku a ten výběr skupin je naprosto nelogický, nemá žádné odůvodnění. No a mimochodem také je důležitý ten fakt, že o použití vakcíny a o tom, jak často se budete muset dát očkovat, bude rozhodovat sám výrobce té vakcíny, nikoliv stát, a ten výrobce nad to nenese vůbec žádnou zodpovědnost. Nula. Jo? To znamená, Pfizer a Moderna tady berou přes 30 miliard ročně za tyhle vakcíny, ale neodpovídají vůbec za nic. Pokud se něco stane, tak za to bude odpovídat stát a bude se to platit to odškodnění z našich daní. To je prostě něco neakceptovatelného. Já nechápu, jak tuhle smlouvu někdo mohl vůbec podepsat. Jestli to bude takhle pokračovat dál, tak ad absurdum může příště vlastně poslanecká sněmovna, když se sejde, hned na začátku odhlasovat zákon, kterým zmocní k prováděcím vyhláškám vládu a ta si bude potom dělat ve všech oblastech života, co bude chtít. A dokonce na konci může třeba, aby to bylo stylové, ministr vnitra přijmout vyhláškou rozpuštění parlamentu. No, může udělat úplně cokoliv. Může nám říct, že máme nosit všichni modré čepice a my si asi pravděpodobně to budeme muset udělat. Prostě je to samozřejmě totální nesmysl. Vlastně tahle věc je to nejdůležitější, co jsem kritizoval na pandemickém zákoně. To je, že pandemický zákon dal do ruky ministrovi zdravotnictví naprosto nepřiměřené kompetence a ještě se sám vlastně vyloučil z kontroly. To znamená, když ten ministr něco udělá, tak parlament nemůže zasednout a říct tohle konkrétní opatření my rušíme. On by musel zrušit kompletně celý pandemický stav, nebo všechna ta opatření najednou, anebo nic, ale nemůže, vlastně sám sobě se vzdal kontroly nad těmito opatřeními, což je něco naprosto neuvěřitelného, skandálního. A to, jak to ministr zdravotnictví zneužívá, že už máme tady 45 zrušených těch opatření, já už jsem to říkal na té demonstraci, já na jeho místě bych spáchal sebevraždu. To je prostě, on je právník a mít 45 opatření vyhlášených, nebo které vyhlásil zrušených za sebou, je něco naprosto neuvěřitelného. On nám těmito vyhláškami, těmito opatřeními totálně ničil život, zničil mnoho podnikatelů a tak dále a tak dále. A vlastně se všechny ukázali, že jsou nezákonné. To je něco neuvěřitelného. Věřme, že ho spravedlnost dožene, ale nicméně pojďme ještě opatro výš. Paní Ursula von der Leyen prohlásila, že je třeba se povinně očkovat v celé Evropské unii. Došla k závěru, že vlastně můžeme úplně pominout první článek takzvaného Norimberského kodexu, který měl zabránit právě tomu, aby už se neopakoval příklad Mengele, aby už žádný nový nacistický doktor nemohl bez souhlasu, bez dobrovolného souhlasu provádět experimenty. A ona chce ještě těch zbylých asi 125 milionů občanů Evropské unie vakcinovat. Nějaký to leží hodně na srdci. Zřejmě asi kvůli jejímu manželovi, který je vlastně ve střetu zájmu, protože dělá vlastně ve firmě, která se zabývá se vlastně vakcinovou terapií a je navázána na firmu Pfizer.
Já už musím říct, že já už mám takové pravidlo, že cokoliv, co řekne paní von der Leyen, tak je blbost. Jo? Tak vždycky prostě já už to filtruju, to nemá smysl. A myslím si, že prostě Česká republika by si zasloužila vládu a politiky, kteří jednoznačně budou sebevědomě prezentovat názory České republiky a českých občanů v Evropě. To znamená, že neskloní hlavu a budou se chovat třeba jako Poláci nebo Maďaři a udělají si to podle svého. Prostě já bych tam přijel a řekl bych, a paní von der Leyen, co s náma jako chcete dělat, když se vám nepodrobí nic, pošlete sem armádu, nebo to už jste zkoušeli jednou a nevyšlo to. Takže za mě v žádném případě prostě neklanět, nejsme lokajové Bruselu, jsme sebevědomý národ, Česká republika je, myslím si, velmi suverénním státem se skvělou historií a se skvělými osobnostmi a prostě my se nesmíme klanět. V žádném případě si nenechat nic diktovat toho, z toho, co nám tady Brusel jaksi nařídí. Evropská unie byla zřízena jako spolek, kde mělo být partnerství suverénních států, kteří se měli společně dohadovat na nějaké politice. Nikoliv jako bruselský superstát, kde nám budou úředníci, nikým nevolení úředníci, diktovat, jak máme žít a co máme dělat. A hlavně v poslední dobou i co si máme a nemáme myslet. Za naše peníze uzavírá Evropská komise tajné smlouvy s vakcinačními firmami. Co to má znamenat? No, tak vidíme, že ty smlouvy, to, co jsme zatím z nich měli vidět, to je naprostý skandál. To je naprostý skandál. Já doufám, že prostě tohle někdo otevře, tohle téma, protože skutečně ty smlouvy vlastně veškerou odpovědnost převádějí na stát. Dokonce stát se zavazuje, že i kdyby byl objeven nějaký lék v budoucnu, tak dál bude očkovat. To jsou prostě klauzule, které jsou naprosto nepřijatelné. Mě to přistát na stůl a být prostě tou zodpovědnou osobou, která to má podepsat, tak by mě prostě upadla ruka, než bych si to péro vzal a podepsal to. A je znovu odpovídám, prostě přece nemůže firma, která bude mít na tom veškerý zisk, tak zároveň se zbavit jakékoliv odpovědnosti za případné nežádoucí účinky. A zamyslete se nad tím znovu. Kdyby ta vakcína byla tak bezpečná a tak perfektní, jak nám tvrdí, proč by ten Pfizer si vyměňoval to, že nebude odpovědný za žádné nežádoucí účinky? Když by žádné nežádoucí účinky nebyly, tak tam tu klauzuli nepotřebu. Ale ta klauzule tam je a ten Pfizer na ní velmi tvrdě trval. To znamená, je naprosto jednoznačné, že oni vědí, že to, co říkají, není pravda a ta jejich smlouva sama je z toho usvědčuje. A to je, myslím, něco, co by si lidé měli uvědomit a co já znovu opakuji, považuji za naprosto skandální. Milý Jindřichu Reichle, já velmi děkuji za rozhovor a s vámi, vážení diváci, se těším na další pokračování cyklu O čem se mlčí. O víkendu, konkrétně v sobotu 18. prosince, uplynulo 10 let od úmrtí posledního československého a prvního českého prezidenta Václava Havla. Lidé na něj vzpomínali po celé republice a jedno z těchto vzpomínkových setkání se uskutečnilo také v Příbrami na Václavském náměstí. Těší mě, že i u nás v Příbrami takováto akce se uskuteční. Jsem velmi rád, kolik z vás přišlo, aby jsme si připomněli smutné 10. výročí od úmrtí pana Václava Havla. Osobně pana Havla považuji za osobu, která je stvárněná pro demokracii a pro svobodu a považuji za důležité, abychom si připomínali pana Havla nejenom jako osobu, ale i jako člověka, který nám přinášel myšlenky a názory, které jsou stále živé a jsou stále mezi námi. Zaznělo několik písní od Karla Kryla nebo Jaroslava Hudky a četlo se i z Havlových knih. Setkání tradičně uspořádala Příbramská topka. Pan Václav Havel pro mě znamenal symbol svobody a demokracie, ochránce lidských práv a já si pana Havla osobně velmi vážím a považuji za velmi důležité, abychom si připomínali nejenom jeho osobu, ale také jeho myšlenky a názory, které jsou i v dnešní době stále aktuální a živé. My tento pětní akt děláme pravidelně každý rok a musím říct, že jsem dneska mile překvapen, kolik lidí přišlo. Asi je to tím, že je to 10. výročí, takže účast byla veliká a já si toho velmi vážím, že i v Příbrami jsou lidé, kteří se přijdou rozloučit a zavzpomínat na pana Havla.
Zavzpomínat na Václava Havla přijel také poslanec a starosta Votic Jiří Slavík, který prozradil, proč si pro vzpomínku na prezidenta vybral právě Příbram. Václav Havel je pro mě významnou osobností, protože to je člověk pevných názorů a postojů, za které se nestyděl a říkal i v době, která tomu nebyla nakloněná. Ale také je to pro mě člověk, který respektoval druhé lidi, měl je rád a podle toho se choval. Byl to vlastně člověk pevný, ale zároveň velmi tolerantní. A to si myslím, že je jeho odkaz do dnešní doby. Příbram je pro mě město, které mám zapsané v srdci, protože jako mladý člověk jsem zde studoval geologickou průmyslovku, pak jsem tu následně ještě nějakou dobu pracoval a kolem tohoto místa, kde si Příbramáci připomínají 10 let od úmrtí Václava Havla, jsem mnohokrát chodil, mnohokrát jsem se tu zastavil, takže když jsem volil to místo, tak ta volba byla celkem jasná. Krásnější je moře, krásný je vzduch, krásnější je moře, co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře, co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé Rožmitál pod Třemšínem se v sobotu rozloučil s celoroční železniční osobní dopravou na trati Rožmitál-Březnice. Po 122 letech byl kvůli rozhodnutí Středočeského kraje provoz osobní dopravy na této trati zrušen. Proto bylo v sobotu připraveno důstojné rozloučení a na trať vyjelo více spojů, než bylo obvyklé. K běžné jízdence si mohli cestující označit a orazítkovat na památku i historickou jízdenku. Na Rožmitálském nádraží byla navíc připravena i výstava o historii této místní dráhy a možnost občerstvit se v historickém jídelním vozu. Jedním z posledních vlaků se svezl i starosta Rožmitálu pod Třemšínem, který, jak nám sám prozradil, bude o možném provozu trati třeba i v omezené míře ještě jednat. Tak náš postoj je stálý, samozřejmě bojovali jsme za vlak, bohužel se to nepodařilo, vliv na to měli i celostátní volby, kdy prostě už nemáme oporu, nebo nebudeme mít oporu. Na druhou stranu, prostě je to tak, nicméně poslední, já jsem se rozhodl, domluvil jsem se s panem Haluskou, že tento ráno otevře, pojede tím prvním vláčkem a já tady s manželkou a s přátelema pojedu, chci jet zpátky úplně tím posledním vlakem, aby to bylo takové symbolické trošku. A posledních 2-3 měsících se mi ozvali 2-3 lidé, kteří mají nápad, jak by se to dalo provozovat dál. Poslední kontakt jsem měl, je to 4 dny, nicméně je to všechno o penězích, takže je to otázka dalšího jednání v náročním roce 2022 a pořád věřím, že třeba jednou, až se změní třeba i vedení na kraji, tak třeba zase se vláček do Rožmitálu vrátí v plné síle. Někteří cestující, kteří jeli vláčkem, nám říkali, že chápou důvody ke zrušení, což je malá vytíženost linky, ale na druhou stranu by uvítali alespoň nějaký sezónní turistický vláček, aby zde jezdil. Tak jedeme Neom dneska, s Lukem jsme jeli ten týden už dvakrát, jeden po třetí, viď, se lokálkou, bydlíme v Březnici, vnuk bydlí v Rožmitále, takže nám to celkem vyhovovalo, že to jezdilo i o víkendu. Nejenom v pracovních dnech. Rušení je nepříjemný, ale rozumím tomu, že lidi nejezdili, takže se to zkrátka nevyplatilo. Pokud bude turistický vláček, rádi se svezem určitě. Je to určitě fajn, protože ten provoz by tady mohl být nějakým způsobem zachovaný, aspoň v sezóně. O svezení v poslední den provozu byl opravdu velký zájem cestujících, což potvrdil i průvodčí z vlaku. Dneska si myslím, že jako byl fakt velmi velký zájem. Nečekal jsem to a normálně dneska jsme ještě museli přibrat jeden vůz motorový, takže tady máme dneska 3 motorové vozy. Normálně tady jezdí jeden, dneska měly být nasazen 2. Když třeba jezdím nějaký zvláštní vlaky, vytočím 1 až 2 pásky, jo, ruličky, co máme na jízdenky,
a dneska už jsem spotřeboval třetí a už se blížím ke konci čtvrté ruličky, jako dneska bylo hromadu jízdenek vydaných. Tak bych nikdy neřekl, jakou to bude mít účast, prostě pro mě to úplný šok. Už ráno, co mi posílal Aleš, tak jsem si říkal ano, tak ráno pár lidí přišlo, bo přišlo hodně lidí, tak, ale teď, když jsem viděl, kolik lidí je v Rožmitále a kolik nastupovalo do vlaku, tak pro mě to je úplný šok, pořád se s tím jakoby vyrovnávám. Velice zajímavá je i historie celé trati, která svůj poslední den provozu ukončuje na den po 122 letech a 6 měsících od svého zprovoznění. Historie trati je zajímavá, dokonce i časová souhra s datumem ukončení provozu, tedy 11. prosince 2021, v kontrastu se zahájením provozu 11. 6. roku 1899 je pro tento den dost symbolická. Tato trať v podstatě byla pojata jako odbočná trať takzvaných blatenských lokálek a vlastně navždy v té historii zůstala jako koncová. Několikrát se uvažovalo i její prodloužení ve směru přes Brdy na Plzeň. Bohužel však k tomuto kroku nikdy nedošlo a proto možná v posledních letech tato trať zápasila s takovým relativním nedostatkem cestujících. Rožmitálští nebo lidé z okolí mají zájem o místní dráhu a dá se říct, že každá akce, kterou jsme tady prozatím uspořádali, má velkou návštěvnost a je vidět tedy, že obyvatele železnice zajímá. Účastníci posledního dne provozu věří, že v budoucnu se povede znovu lokálku provozovat, a to alespoň v omezené míře pro potřeby udržení a rozvoje turistického ruchu na Rožmitálsku. Z Rožmitálského nádraží Martin Poulíček. Na Stříbrnou neděli na Svaté hoře zapálil starosta města Příbram Jan Konvalinka a zástupce Svaté hory Jan Traxler třetí adventní svíčku. Krásnou třetí adventní neděli. Pro navození té správné adventní atmosféry zahrála u korunovačního oltáře směs koled Příbramská filharmonie. Příbramská filharmonie hrála ve třech 15-minutových blocích a tak jsme jedné přestávky mezi hraním využili a zeptali se starosty města, zda a jaké se u nich doma udržují vánoční tradice. Dodržujeme takové ty úplně obyčejné, jako rybí šupina pod talířem, nebo to, že má být celá rodina na Vánoce pospolu. Hrajeme si koledy úplně obyčejně, jako v každé rodině. Co Ježíšek u vás? Už má nakoupené dárky všechny? Já si myslím, že většinu dárků už mít bude.
Ale otázka je, jestli všichni byli hodní a jestli nakonec dostanou to, o co si v dopise pro Ježíška napsali. A vidíte, dopis pro Ježíška, to je další ze zvyků, který dodržujeme a píšeme ho všichni. A jaký je jeho vzkaz občanům v tomto hektickém předvánočním čase? Nikam nespěchejte, s ničím to nepřehánějte, ani s úklidem, ani s nákupy. Ono to o tom není. Ty Vánoce nejsou ani tak o tom datumu v kalendáři, ale je to o tom stavu mysli, v jakém rozpoložení se nacházíme. Takže hlavně klid a dostatek času na všechno a na všechny. U 25. minutek z radnice vás vítám z náměstí TGM, kde před několika málo dny vyrostly takové informační panely. Ty nás seznamují s historií Vánoc. Za spolupráci při jejich tvorbě děkujeme Příbramskému archivu. A ještě předtím, než se půjdeme společně podívat do ulic, co je u nás nového ve městě, tak vás budu informovat, že do posledního dne tohoto roku, do Silvestra, můžete podávat své nominace na cenu města. Podívejte se na webovky, které teď tady pode mnou běží, a zkuste nominovat někoho, o kom si myslíte, že městu Příbram prospěl. Oddychový park pod Svatou horou je projekt z participativního rozpočtu a ten projekt je hotový. Vzniklo zde pěkné, odpočinkové, multifunkční místo, které může sloužit k setkávání, pochopitelně až budou trochu lepší klimatické podmínky, anebo ke konání různých menších akcí. Tady v těch rabatech z gabionu, to je zvláštní slovo, musel jsem se to naučit, jsou připraveny záhony, do kterých budou vysazeny květiny a nějaké nižší dřeviny. Je tam dokonce i takové místo čtvercové, které bude sloužit k umístění plastiky, nějaké sochy, skulptury. Je to možná i výzva pro některou z uměleckých škol. Pokud budete mít nějaký nápad, budeme rádi. V lednu roku 2022 startujeme další ročník participativního rozpočtu. Takže pokud máte nějakou vizi, nápad nebo plán, zkuste o tom popřemýšlet a zkuste se se svým projektem přihlásit. Probíhá pátá etapa revitalizace sídelní zeleně. Co to znamená? Zeleň ve městě se prořezává, cí a zároveň se vysazuje nová. Teď jsme v ulici politických vězňů, kde bylo za poslední dobu vysázeno 29 javorů a 15 lip. Těšíme se, až se stromy na jaře zazelenají. Celkem se ta obnova té zeleně týká 12 ulic ve městě. Ono to pod tou zimní břečkou tak nevynikne, ale tady ve vnitrobloku generála Kola jsou nové povrchy, nová parkovací místa, nové veřejné osvětlení. Je hotová první etapa obnovy. Ta druhá bude zahájena na jaře.
I v rámci druhé etapy budou obnoveny povrchy komunikací, budou vytvořena parkovací místa, bude obnoveno veřejné osvětlení a budou osazeny polozapuštěné kontejnery. V minulém týdnu zastupitelstvo města schválilo rozpočet na rok 2022. Rozpočet bude schodkový. Neznamená to, že bychom se octli v nějaké dluhové situaci. Ten rozdíl mezi příjmy a výdaji bude hrazen z toho, co máme ušetřeno. Pro příští rok počítáme s příjmy ve výši 994 milionů a s výdaji 1,144 miliardy. Je připraveno mnoho prostředků na investiční akce. Zmíním jenom ty největší. Milínská ulice, revitalizace okolí Čekalíkovského rybníka, dokončení ulice Generála Kóla, detašované pracoviště domova seniorů. A velkým projektem a důvodem, proč tady dneska stojím, je Prokopská ulice. Její kompletní obnova od spodu až nahoru. Minutky se nezadržitelně blíží ke svému konci. Ještě než se s vámi rozloučím, tak mi dovolte dvě nevánoční témata. V minulém týdnu proběhlo setkání Meet the Buyer, poznej svého zadavatele, na kterém byli přítomni zástupci firem, které se mohou ucházet o městské zakázky. Prezentovali jsme, co plánujeme příští rok postavit, do čeho hodláme investovat peníze. Druhou informací je zvýšení ceny vodného a stočného, která bude víceméně pouze kosmetická, o inflaci zvýšíme o 3%. Tak a to už je skoro úplně všechno. Milí Příbramáci, milí Příbramané, užívejte zbytek adventu, ať je pro vás poklidný, nepřehánějte to s přípravami, skutečně není to důležité. Uvidíme se u dalších minutek až mezi svátky, takže vám přeji i klidné, šťastné a požehnané Vánoce. Naschledanou. Nej.cz si užijete třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz. V dolní části obchodního domu Uran najdete nově otevřený vinný bar s moravskými víny od malovinařů. Je tady velký výběr přívlastkových vín, ale i sudového moravského, a to i nefiltrovaného vína. Víno si můžete odnést, anebo posedět u skleničky, či si dokonce zahrát šachy. Jsou k dispozici hostům také hudební nástroje. Je tu také vybavení pro porady spojené s řízenou ochutnávkou moravských vín. A můžete si zamluvit rodinné oslavy nebo třídní srazy.
Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. V Rožmitále pod Třemšínem si užili stříbrnou adventní neděli vánočním koncertem Rožmitálské venkovanky, složené z vánočních písní a kolet. Podívejte se, jak to na akci probíhalo v našem krátkém sestřihu. Vážené dámy, vážení pánové, já vás také vítám na dnešním vystoupení Rožmitálské venkovanky, byť trošku improvizovaném. My jsme se na tom domluvili, je to asi 10 dní, protože to byla doba, kdy covidová záležitost trošku stoupala a chtěli jsme ochránit zejména návštěvníky, kteří navštěvují tyto koncerty, to znamená návštěvníky staršího nebo starší. A na druhou stranu jsme vás nechtěli tak jako loni o tento koncert ochudit. Takže jsme zvolili tuto variantu, doufám, že to bude varianta jenom pro letošní rok. Zároveň samozřejmě vám chci popřát hezké prožití Vánoc, byť v této trošku zvláštní době. Chci vám popřát hodně zdraví, věřím, že už nás toto všechno pomalu opouští a že nás to úplně upustí v roce 2022, že ten rok 2022 bude konečně už takový rok, jaký si přejeme. Takže ještě jednou hodně zdraví, vše nejlepší v novém roce a hodně pohody tady při tom dnešním muzicírování. Děkuji. Zvuky dětských let, rozezvoňte svět, těm, co už jsou dospělí, ať je znova pět. Zvuky z ledínka, stačí chvíli kuka, vzpomínka jak rolničky v srdci zacínká. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dá hlas? Vánoce jsou zas, dětem i nám dospělým na standardní čas. Thank you.
Reklamní agentura Kompakt Poděbrady si vzala za cíl, že pomůže zařízením, jako jsou dětské domovy nebo sociální služby, tam, kde jsou zdravotně postižení, a vymyslela projekt s názvem Sociální automobil. Jeden takový byl přistaven v pondělí 13. prosince i k Alce OPS v Příbrami. Tak tento projekt Sociální automobil vymyslel náš pan ředitel, protože věděl, že nemáme tak velké finanční prostředky, abychom se mohli zúčastnit větších akcí, tak jsme se vrhli na tenhle ten projekt Sociální automobil. Je to tak udělaný, že prostě to auto se pořídí pomocí firem, které si zadají reklamní plochu, a my potom samozřejmě objíždíme různé firmy, které vlastně můžou do tohohle projektu vstoupit. Ten projekt už běží od roku 1997 a za tu dobu se předalo 917 aut. V letošním roce i v tak těžké době se předalo 53 aut, my jsme 53. a budou se předávat ještě asi 4 nebo 5 aut. To auto je majetkem stále Kompaktu a sdružení Alka, to obecně prospěšná společnost Alka, ji dostane za symbolickou korunu. To auto budou provozovat 4 roky a na konci prostě buď to auto si můžou odkoupit za zbytkovou hodnotu, ale většinou pro takovéhle zařízení se dělá auto nové. Takže po těch letech, po 4 letech můžou tedy samozřejmě to auto si odkoupit, anebo teda může to auto sloužit dál. Letos je ta doba těžší než jindy, protože nám teda ten covid samozřejmě i v některých firmách dělal mnoho problémů, ale samozřejmě na všechny tyhle ty zařízení, jako jsou sociální služby i Alka, jako jsou dětské domovy, tak většinou ty sponzoři samozřejmě nám pomůžou. Paní ředitelko, to je vaše první auto, které jste získali od firmy Kompakt. Už je to druhé auto. To první auto bylo už dříve pořízeno do Alky. Teď je to úplně nové, protože to první už nám začíná pomalu dosluhovat, ale pořád ještě jezdí. Takže jsme rádi, že teď budeme moct ten vozový park trošku proměnit a budeme jezdit zase s novým vozidlem, které je velmi důležité pro naši činnost. Automobil využíváme vlastně k dopravě klientů do služeb, to znamená, jezdíme pro ně jak domů, tak jezdíme pro ně do školy a svážíme je do Alky, anebo samozřejmě během odlehčovací terénní služby jezdí vlastně zaměstnanci s klienty nebo bez klientů do domácností za nimi a tam poskytují službu. Takže pro nás vozidlo jako takové je nezbytné pro poskytování služeb. Tradičně v době adventu patří část prostor galerie Františka Drtikola v Příbrami výstavy Betlému. Tu pořádá Hornické muzeum Příbram, které veřejnosti představuje ty nejkrásnější a nejzajímavější kousky ze svých sbírek. Letos je k vidění více než 200 historických i současných betlémů. Výstava betlémů, tradiční akce Hornického muzea Příbram ve spolupráci s příbramskými betlémáři, byla zahájena 4. prosince a tato výstava potrvá až do 9. ledna příštího roku. Jsem moc rád, že se podařilo opět nabídnout veřejnosti jak kolekci těch historických betlémů, kde se dostáváme datací až do druhé poloviny 19. století, ale i současnou tvorbu, kterou fakticky přibližujeme skutečnost, že tato tradice tady přežívá
i díky příbramským betlémářům. V tom hlavním sále v zámečku Ernestinu mohou návštěvníci objevovat například známý Melkesův betlém. Tam se dostáváme do nějakých 30. 40. let 20. století celou řadou zajímavých figurek. Jsou tam daráčníci pochopitelně, ale jsou tam také ovečky. Je tam svatá rodina, bez kterého si betlém vlastně nedovedeme představit. Potom je tam známý Brůžku v betlém. To je betlém takzvaného králického typu, ovšem vyřezávaný tady u nás na Příbramsku. To jsou opět 30. leta 20. století. Jsou tam pak další historické betlémy. No a je tam i, to bych velice rád zdůraznil, i současná tvorba prezentovaná například betlémem, který vznikal v ateliéru výtvarnice Jarmily Krauzové. To je textilní betlém, ovšem ve kterém neschází čestná stráž a daráčníci v podobě horníčků. Jsou tam i některé naše novinky. Tady bych upozornil na historický Krpatův betlém, který jsme získali v letošním roce. No a ten je zajímavý tím, že jsme ho dostali darem a ty jednotlivé betlémové figurky se rodily již na sklonku 19. století, takže opět představuje tu historickou tvorbu. No a těm nejmenším návštěvníkům si myslím, že se bude líbit známý pohádkový betlém pana doktora Nejedlého, kde jsou ty známé pohádkové figurky, a nebo betlémy v podobě miniaturek umístěných do skořápek od oříšků. Domnívám se, že si každý tam najde něco, co se mu bude líbit. V rámci platných protiepidemiologických opatření se ale pořadatelé rozhodli, že by nebylo vhodné pořádat tradiční vernisáž, a tak je výstava již přístupná od 4. prosince až do 9. ledna příštího roku v druhém patře galerie Františka Drtikola v zámečku. S Příbrami Radek Ctibor. Čas adventní, čas vánoční je vždy provázen koncerty, kde zní vánoční hudba a písničky. V dnešní době bohužel kvůli covidové situaci bylo mnoho koncertů odvoláno. V Rožmitále pod Třemšínem v neděli 12. prosince odpoledne se rozezněly trubky rožmitálské venkovanky, aby před radnicí potěšili všechny kolemjdoucí lidičky vánočními písněmi. Padá sníh, padá sníh, padá sníh, padá sníh, padá sníh, padá sníh. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dá hlas? Až pánek maličký, anebo děda mráz? Štěstí, zdraví, pokoj svatý, věnčujeme vám. Nejprv panu hospodáři, pak vaši dívka. Zdaleka se berzeme, novinu vám. Hezký večer, milí diváci příbramské televize Funka. Moje jméno je Josef Janoušek, kapelník rožmitálské venkovanky. Všechny vás zdravím z rožmitálského náměstí, kde právě proběhl vánoční koncert rožmitálské venkovanky. Bohužel jsme tento koncert museli zahrát venku z důvodu aktuální situace koronaviru, ale já si myslím, že to není vůbec chybou, protože atmosféra byla skvělá, přišlo spoustu lidí a jsme moc rádi, že jsme tady mohli zahrát české koledy na rožmitálském náměstí. Srdečně vás zvu v příštím roce na 30. výročí vzniku rožmitálské venkovanky. Oslavíme toto výročí novým CDčkem, které už máme natočené. Moc se na to těšíme a samozřejmě v tomto novém roce vám přejeme hodně zdraví, hodně štěstí a hodně dobrých lidí kolem sebe.
Práce na rozšíření zastávkového zálivu v ulici Československé armády se blíží ke svému konci. Zastávkový záliv se z původních 36 metrů prodloužil na 51 metrů, což zajistí bezpečnější vjezd více autobusů současně. V rámci rozšíření zálivu také došlo k přeložce sítí, nové konstrukční vrstvě zálivu a přilehlého chodníku a také k úpravě veřejné zeleně. Původně měly být práce ukončeny do 30. listopadu, ale termín se prodloužil, protože během stavby se musely provést tzv. Více práce, tedy práce, které nebyly zahrnuty v projektu a vyžádaly si další investici více jak 600 tisíc korun. Celkově tedy rozšíření zálivu vyjde město Příbram na 2,9 milionů korun bez DPH. Podle dělníků, které jsme zastihli na stavbě, práce skončí již tuto sobotu. Další stavební práce, které se v našem městě dokončují, jsou na odstranění železničního podchodu v Mariánské ulici. Ten byl již několik roků nefunkční a uzavřený a působil odpudivým dojmem. Místo podchodu po trati zbude jen kolektor na kabeláž, to znamená, že zůstane jen poklop na každé straně železničního přejezdu. Práce začaly na podzim tohoto roku a vyjdou městskou pokladnu na 1,3 milionu korun bez DPH. Jak nám prozradili přítomní dělníci, jsou s pracemi prakticky hotoví. Dnes už jenom nakládají zbylý stavební materiál a buňky s oplocením. Zítra už by mělo být vše pryč a zrušeno bude i dočasné obcházení původního chodníku. Na jaře, až to klimatické podmínky dovolí, bude ještě opraven původní chodník. Z Příbrami Martin Poulíček. Povinně očkovat proti covidu ano či ne? Pokud ano, tak všechny, anebo jen rizikové skupiny a důležité profese. To jsou otázky, které v poslední době zaznívají dnes a denně, ale nedostáváme na ně příliš jednotnou odpověď. Dá se říci, že co odborník, to jiný názor a o veřejnosti ani nemluvě. Nicméně se dá říci, že pokud se nakazí očkovaný člověk, má zpravidla lehký průběh nemoci a očkování také pomáhá v nasazení některých profesí, jako jsou tu zdravotníci, policisté, hasiči, armáda, pracovníci v sociálních službách a mluví se také například o učitelích. Nicméně i v těchto skupinách jsou lidé, kteří by se očkovat nenechali a raději z dané profese odejdou. Zbývá zhruba asi 60 vlastně antivakcerů z řad teda zaměstnanců. Má to samozřejmě jaksi principiální dopad, ale na neschopnost zaměstnanců to moc velký vliv nemá, respektive máme tady 24 vlastně zaměstnanců, kteří jsou v pracovní neschopnosti, ať už kvůli covidu, anebo kvůli izolačním vlastně podmínkám ze stran karantény, většinou teda někdo z rodiny. Pro očkování mluví i to, že očkovaných pacientů s covidem mají v příbramské nemocnici výrazně méně než těch neočkovaných. Zájemci o něj se mohou nechat naočkovat například právě v nemocnici a tak nás zajímalo, jak to s ním bude mezi svátky a na konci roku. Je jich zhruba 6 neočkovaných proti 4 očkovaným, ale je tady potřeba říci, že ty očkovaní jsou většinou na 90% mají lehký průběh, to znamená, mají minimální respirační příznaky, jsou tady třeba z důvodu ošetřovatelské péče a podobně. Ty pacienti, kteří mají těžký průběh, jsou neočkovaní. Očkování úspěšně probíhá, máme vlastně přes ten rezervační systém počet asi 2000 v současné situaci, v současné době asi 2000 lidí jsou před závorou pro třetí očkování, ale ty jsme schopni doočkovat během tohoto týdne s tím, že máme i několik desítek právě druhých vakcín nebo druhý dávek, případně primární očkování taky. Snažíme se to vlastně udělat mezi svátky, budou očkovací místa otevření, ale snažíme se ty termíny, které lidi dostávají právě potom 26. prosinci, zkusit ještě před svátky, ale určitě mezi svátky budeme očkovat. Z Příbrami Radek Cibor.
Pandemická situace ve Středočeském kraji je stabilizovaná. Nemocnice zatím za pomoci armády situaci zvládají. Nicméně na mnoha místech už je omezena elektivní péče, a to jak v krajských, tak i městských nemocnicích. K pátku 3. prosince bylo ve středočeských nemocnicích s covidem hospitalizováno 447 lidí, z toho 47 z nich bylo na jednotkách intenzivní péče. Jak vypadá situace v příbramské nemocnici, nám řekl její ředitel Stanislav Holobrada. Tak k dnešnímu dni, což je 6. prosince, máme tady 57 covid pozitivních pacientů s různým stupněm postižení dýchacích cest, s tím, že od zítřka tady budou 4 příslušníci armády České republiky. Transformovali jsme dohromady vlastně 5, respektive 4 stanice, gynekologie, interny, chirurgie, ortopedie a jednu LDN-ku, to znamená dříve stanice, které se staraly o pacienty v těch svých specializacích, tak dneska jsou pro covid pozitivní pacienty s různým stupněm postižení, s tím, že další pacienti v tom těžším stavu jsou na izolačních pokojích, jak oddělení ára, tak oddělení interního hipu. I nadále platí, že mezi hospitalizovanými převažují neočkovaní lidé. Je jich zhruba 6 neočkovaných proti 4 očkovaným, ale je tady potřeba říci, že ty očkovaní jsou většinou na 90%, mají lehký průběh, to znamená, mají minimální respirační příznaky, jsou tady třeba z důvodu ošetřovatelské péče a podobně. Ty pacienti, kteří mají těžký průběh, jsou neočkovaní. S Příbrami